get some tequila. Takže baza lidi, já vás vítám další videa a dneska tady máme aktualizace a o můj bože, konečně to přišlo. Prvně se koukneme na to. Ježišmarja. Dobrý, to byl jenom takový zásek. Přidali nějaký fotomod? No way. Cože? Počkej, to jako půjdu. Jinak tohle to jsem viděla v nějakých ideas, jakože, ale bylo to na styl... Bylo to s fotkama, ale nebylo to až takhle propracovaný, ale viděla jsem to prostě na YouTube, jak jsou takový ty videa jako 10 nápadů do seska a tak dále. Tak tohle to tam prostě bylo. Dobře, ale teď když to půjdu a udělám boom... No way. Tak to... OK. Co to znamená? Je takhle hustý. To si děláte srandu, ne? To nemyslíte vážně, to je úplně megastický. No way. No ty kráso. Já nevím, co na tom mám. Komentovat to je prostě úplně... Oj bože, to je úžasný. To je prostě... Jak... No way, to je... Oh můj bože, to je prostě bomba. Logo? Jako fakt? Na tom se dají úplně teďkon snadno dělat miniatury, to se nemusím ani nějak stresovat. Ježišimara, to je skvělý. O můj bože, to je úžasný. Jako pro lidi, co fotili na sesku, tak prostě... Aha. Tak... Jakože... No way. Chápete, že teď můžou fotit i lidi, kteří prostě nemohli na sesku jakože ve tmě a chtěli si udělat fotku s hvězdama? To je pro... Ups. Počkej, to musím dát nějak do středu, nebo... Takže, aby to bylo normální, tak... No to je jedno, ale... Takže, jo, reset, takhle. To je bombastický! To, jako... Jasně, rotate, no, zoom. Oh my gosh. Je takhle, jasný. Halo? Je proto nějaká zkratka třeba? Fko? Ne, to jsou frendi. Víte co, jakože byste jenom šli a... Jo. Počkej, co to bylo? P... Ne? Ne. O. O. Jasný. Takže škoda, že to nejde přenastavit třeba na Ečko. To by bylo nejlepší. Nejde to controls. Škoda. Abych si to nastavila na to. No tak. Bože, to by taky mohli předělat, že si můžete přenastavit ovládání. To je škoda. Dobře, ale teď prostě, oh my god, to bude bombastický úplně, ani nemusíte řešit, jakože na jaký pohled se díváte, že jo, takže jde jenom o to, jestli ten váš kůň udělá tu polohu, kterou chcete. Jo, prostě. Oh my gosh, no way. Já chápu, že se tady budu jenom opakovat, ale prostě já jsem z toho tak úplně hotová, prostě to je, teď je to úplně megastický. Dobře, uděláme si tady nějakou sexy foto. Ježíš, nemyslete si, že jsem nějaký master, nebo že najednou přijde úplně nějaká sexy miniatura, OK. To fakt ne. Já jako moc tyhle ty vlohy na to focení nemám, jo, ale spíš vůbec, ale tak jako to nevadí. Můžeš si na to zkusit zahrát, Natko, jo. Ježíš, to je úplně mega. Jestli v tom dokážu udělat hezkou fotku, takový blb jako jsem já, tak to dokáže naprosto, ale naprosto každý. To je prostě úplně... Oh my gosh. To bude, ale... Dobře, tak to jsme úplně nechtěli. Já, teď můžete úplně... OK, tohle se mi celkem líbí.
že? Dobře, vypadá to trošku asi zvláštně, ale... Oh my gosh. A můžu si to, jasně, můžu si to. Ne! Když nebudete dementi, jako Natka, víte jak? Tak ty fotky jakože fakt budou hezký, jo? Nebudu vám, jako nelžu vám, jo? Ale nesmí to být dement, že si to prostě zavřete. Jo, to je docela dobrá rada do života. Cena, si myslím. Mě by jenom zajímalo, když takhle fotíte a zastavíte si to, jak vás vidí okolní hráči. Víš, jenom taková, jestli se jako fakt zaseknete, nebo ne. Fakt by mě to zajímalo upřímně. No, já se s tou fotkou potom vyblbnu, nebo já nevím, já bych to nejradši udělala teď, prostě tu fotku, ale jakože já na to prostě nemám ty vlohy, víš, jak. Já se těším na ty fotky, to bude úplně úžasný. Když jsou to lidi prostě, kteří to už dělají nějakou dobu, tak s tímhletím si tak strašně vyhrajou, že to nebude ani možný. Ale já jsem, fakt říkám, že já jsem na tohle úplně strašný antitalent, takže ode mě asi moc úžasný fotky, miniatury, jako neočekávejte, jo. Jsem k sobě upřímný, Natka je v tomhle tom úplně nezběhla. Jsem, jakože miniatury to je asi nejmín zábavná věc, která mě prostě jakože nebaví, jo, na tvoření videa. A asi i jediná bych řekla, která mě jako fakt nevyhovuje. Ale jinak mě všechno jako ohledně natáčení baví. Občas se teda vztekám u střihu. Neříkám, že ne, jo, to se jako přiznám. Protože se mi to prostě seká. Ale... Ježiš, to vypadá zvláštně. Ale jako jinak mě natáčení hodně baví. Tak jako kdyby mě to nebavilo, tak to nedělám, že jo? Haha, good logic, Natko. Mně se ta postavička spíš na mě jakože koukla. Což neudělá, protože se nemáme rádi. Ale to nikomu neříkejte, jo? Ježiš, jak se na mě teď podívala, úplně ta postavička creepy. Tak jo, neříkám, že je to nějaká hezká fotka, co jsem udělala, ale docela se tím člověk zabaví, musím říct, protože nevím, jak dlouho jsem toho strávila, vy jste to měli určitě zrychlení, ale musím si říct, že se na tom člověk dá jakože dost vyblbnout. Jo, je to zábavný, si myslím, je to fajn a myslím, že se objeví prostě lidi, kteří najednou najdou prostě, jak to mám říct, zábavu, nebo jak to mám říct, prostě, že je bude bavit dělání těchto fotek, protože jo, dá se nad tím prostě pozastavit a vymyslet něco a je to úplně bombastický, musím říct fakt. Ten bordel si nevšímejte v té stáji, ale teď přijde moment, na který jsem čekala, jo. Ano. Do nejcího startera. Protože Star Stable Team nám dal možnost, aby jsme změnili svýho starta. O můj bože, kdybyste věděli, já jsem natáčela story questy, o který jsem ještě nevydala. Mrk, mrk. Ale... ale tam jsem říkala, že bych si strašně ráda změnila starta. A neváhám a jdu na to hned, protože prostě nemám ráda svýho starta a nelíbí se mi. Rozhodně žiju. Tak já jsem si vzpomenul, co jsou tady... Já se líbí, co tam je tenhle, je to zvláštní. Grošáček. Ten tam určitě ne. Bílýho rozhodně ne, ten taky ne, ten asi taky nelíbí. Tenhle ten je celkem fajn, ne? Ale asi mě, ne, rozhodně ne. Grošáčka, asi ne, grošák asi ne, jo. Mně se líbí celkem tenhle. Ale jakože, nevím, no, co to znamená. Jasný, dobrý. Šubír, jo, aha, ne, to dobrý. Tohle taky určitě ne. Grošáček, jo, bílýho určitě ne, co jsem říkala. Pro mě to strašně těžký, jo, já jsem na tohle strašně náročná. A asi nějak hřívu ani... Prostě ta hříva pro mě je to jedna a to samý, akorát tady je nějaká další, jakože... A pak je nějaká, tohle určitě taky ne, bílá taky ne, hnědá. Jako tohle by mohla být hezká kombinace s tímhletím, moment. Ne, ani ne. Tohle je hezká kombinace s tím, ale... Asi bych nechala třeba tohleto. Já bych šla možná prostě do takovýho klasickýho koně. Jo, protože... Jako kdykoliv se zase můžu změnit, jo, ale dávat to čistovský starý koníčko řádu kolečka, tak to asi ní. A já jsem se, že bych šla asi do tohohle, ale ještě si rozmyslím. To nebudu dělat.
že to teda teďkon dělat nebudu, ale udělám to asi, prostuduju nebo prozkoumám, jaký mají lidi. Jakože halo, WTF? Proč tu vidím? Lidi, já na vás nechci být hnusná, ale staj bylo jediné místo, kde jsem měla sakra soukromí. Jakože halo? Ne, vy jste v mojí stáji. Ne. Ne. What the hell? Guys, tohle vede k jediný věci, si myslím, že Star Stable Team má v plánu udělat to, že budete moc lézt do stáje jakoby vašich kamarádů, si myslím. Nebo je to prostě jenom bug kvůli těm základům. Ale jako ani trochu se mi to nelíbí, jo? Protože to je šílený. A já úplně takový zásek, jako to jsem si to nepřečetla správně, ty aktulky, nebo cože. Ale fakt tady není žádný, nevidím žádný někde nastavení, nebo chat prostě jakože se stájí, nebo něco. Ale prostě ne, nic prostě. To je úplně halo. No tak máme pár ty ve stáji, no. No a tohle základa tady, když už koukám, že ne. Musím říct, že i tenhle ten je zajímavý, jo, že je prostě takový zvláštní. I pěkný. Ten grošáček, já na ty grošáčky moc nejsem. Moč. Tak jo, takže já děkuji, že jste se koukali na tohle video. Napište mi váš názor na tyhle aktualky, pro mě to jsou úplně neskutečně úžasné aktualizace. Můžu si změnit startera a mám úplně foto, takovýhle fotomod, je to úplně úžasný. Prostě takovýhle aktualizace by měly přidávat a neměly by přidávat prostě nějakou hloupou Jojo Sivu, nebo jak se jmenuje. Protože prostě no tak halo, jakože tohleto, to je prostě úplně mega a strašně se mi to líbí. A jsem ráda, že něco takového se sou udělali. A moc ráda bych si o tom přečetla váš názor, jak celkově máte názor na poslední aktualizace a tak dále. U mě si tomhle tom jako šplhly, tyhle ty aktualizace. Jo, tak jo. Já bych vám chtěla poděkovat, že jste se podívali na tohle video. Někdy příště a zatím.